Žába nebo skoka nebo něco. Pojďme na hopa. Počkej, nevím. Neber to. Holu, Volám zadara. holu. Volejte skoro zadar. Vy jste 550 do všech sítí. Tým. Čtvrtá třída pro vás připravila pohádku podle Karla Jaromíra Erdena. Stalo se, nebo nestalo, už je to 1000 let a rok. Štěstí prý rozum potkalo na úzké lávce přes potok. Hej, rozume, umí mi z cesty a vzdej úctu a jasnosti. Já? Rozum? Já jsem víc než štěstí. Přestaň mluvit hlouposti. Hádali se však jenom chvíli. Jestli máš dost kuráže, poměříme svoje síly. Já? Zkusme, kdo víc dokáže. Tak došli za vesnicí k poli, kde Honza kopal moudlo. Ach ouvej, už mi všechno bolí, čert vem tu dřinu velikou. To má smůlu, čert tu s námi není. Štěstí si sedlo do trávu. Skončím to jeho utrpení. Sleduj, vklouznu do hlavy. Z Honzy byl mudrc v okamžiku, hlavu měl plnou nápadů. Od zítřka kašlu na motiku, řekl a odhodil násadu. Utíkal domů do stavení, zasedl ve své svítici a ještě ten den do setmění vymyslel pluh a rázlici. Vymyslím stroje na sekání, co sami hned vymlátí klas. Vyrušilo ho bubnování a bubeníků zvučný hlas. Jménem našeho panovníka a královského úřadu přijmeme i hned pomocníka po princezního zahradu. Zámek a v něm princezna Běla? O tom jsem vždycky snil. Honza vyletěl jako střela. Div cestou rozum nestratil. Jako zahradník dělal divy. V žádném království neměli slunečnice na větvích hývy. Hloch, co kvetl jen v neděli, růže v barvách zámeckých pánů, lilie bělejší než sníh a kalichy všech tulipánů, velké jak zvony ve věžích. Honzo, chválí tě každý, kdo tě zná. Každý ne, urozený králi, nic neříká, jen princezna. Její chvála mi nejvíc chybí. Chodí se dívat na růže. Vím, že se jí tvé růže líbí, však pochválit tě nemůže. Nedávno přijel na zásluhy princ ze země, kde vládne mráz. Odmítla ho, zdál se jí rudý a on jí za to zmrazil hlas. Honza jen polkl horkou slinu. To je hrůza, co bylo dál? Jak jste ho strestal za tu vinu? Co jste pro dceru udělal? Nechal jsem vyhlásit, že kdo princezní řeč vrátí, může se s ní hned oženit. Nic víc, jenom slyšíme řeči. Chtěl bych jí nějak pomoci. Vymyslím kytku, co vyléčí ty nejtěžší nemoci. Ani princové neuspěli v urození a mazaní. A ty si myslíš, že jí řeč vrátíš, když na ní mávneš krokusem? Krát se léčí, jez jenom studí. Tak začal Honza s pokusem. Dal růži, sílu jitro celé, dech máty, slunce z kopretin a pak poslal princezně Běle čarovný květ, co neměl stín. Princezna k němu přivonila. Kolik je v tom kvítku sil? Slyšeli jste, to řekla Běla, ten květ ji vyléčil. A zámek byl hned plný smíchu. Chválili Honzu, král se smál, rozum dál neunesl pýchu, z okna naštěstí zavolal. Vidíš štěstí? Prohrálo jsi. Nestůj tam jako popelka. Pojď dál, na stůl se víno nosí a brzy bude veselý.
vydal 3 mince. 1, 2, 3. Cože? Takhle byste odbyl i prince? Ne, chci princeznu za ženu. Nebo jste jen tak házal slovy? Splnil jsem vaše úkoly. To mám dát dceru Hasníkovi, co včera pracovala na poli? Je smutné mít za krále lháře. Tak teď si dovolil dost. Stráže, odvěďte ho do žaláře. Rozum byl v konci. Ale štěstí podalo ruku Honzovi a při popravě na náměstí zmizel meč z ruky Katovi. A podle popravčího práva je volný ten, nad tím selže meč. Honzo, máš pravdu. Marná sláva. Patří ti tak, nic vrátím řeč. A byla svatba, jak se patří. Štěstí má patent na pásách a proto, když ho rozum spatří, tiše smekne a sklopí zlaté zrák. Rozum, Amálie. Štěstí. Eliška. Honza, Honza. Král. Míša. Princezna. Karin. Humaník 1. Aleš. Bubeník 2. Štěpán. Stráž. Pavel. Vydra 5. Doda.